Vstup do přístavby základní školy Komenského i samotné její prostory jsou v obležení dělníků. Projekt zateplení této části školy je v plánu už delší dobu. Rozdělený je do několika etap. Ta první je právě výměna oken a vstupních dveří. Ta situace na škole byla už neúnosná, protože okna dřevěná stávající byla opravdu už za hranicí své životnosti. Výměna oken byla nutná, protože ty okna už tady jsou od samého prapočátku této nové přístavby, to znamená od roku 89-90, to znamená nějakých 32 let. Původní dřevěná okna zasáhla hniloba, dveře nešly otevírat i zavírat. Ty práce byly zahájeny v průběhu srpna, ony tedy byly zahájeny tím, že soutěž byla dokončena, smlouva uzavřena a dodavatel začal okna vyrábět, ale s ohledem na nedostatky materiálu na trhu se dostal do časového zpoždění. Výroba oken nakonec zakázku zpozdila o několik týdnů. Stavební práce odstartovaly 31.10., kdy sem byla navezena první várka v oken, druhý den druhá várka v oken a potom od dalšího dne už byly zahájeny práce takhle na výměně. Výměnou prošly i okna v prostorách ředitelny. Na řadu by mělo přijít začištění špalet nebo osazení vnitřních i venkovních parapetů. Finanční částku v tuhle chvíli mohou zmínit pouze tu, kterou má město uzavřenou právě na výměnu oken a dveří. Je to částka 7,5 milionu korun, včetně DPH, a v tuto chvíli je tedy plně hrazená z rozpočtu města. Práce se dotkly i samotného chodu školy. My celkem na druhém stupni máme celkem 10 tříd a 17 místností. V tomto okamžiku 10 tříd se učí v 10 třídách na staré budově takzvaně a omezuje nás to v tom, že nemůžeme žáky dělit na volitelné předměty, na jazyky a na další hodiny. Výměna oken byla pouze prvním krokem. Protože bychom v těch následujících letech chtěli pokračovat i na zateplení fasády a pak tedy upravit i nástupní plochy kolem základní školy. Na tuto akci jsme požádali o dotaci ze Státního fondu životního prostředí. Bohužel v tuto chvíli ještě neznáme výsledek dotačního řízení. Výsledkem prací by mělo být zvýšení tepelného komfortu školy. A já si také ještě slibuju, že to změní i ten estetický, tu estetickou stránku školy, protože jsme tady škola, která je pod náměstím, máme tady být v nějakým krásném prostředí, tak si myslím, že krásná škola pod náměstím, že k tomu patří. Zmiňovanými úpravami by tato část města mohla získat novou vizáž.